Další hru, kterou jsme si mohli tady na E3 vyzkoušet, je Men of Medan. Je to nová hra od Supermassive Games, autorů hry Until Dawn. A teď vám povíme, co z té krátké ukázky jsme byli schopni nasát a co si o ní myslíme. Já jsem měl možnost si tenhle titul zahrát už po druhý. Loni tady na E3 ještě k dispozici nebyl, i když už se o tom mluvilo a spekulovalo. On se představil v hratelné podobě na Gamescomu loni v srpnu. A tahle ta ukázka, která je tady k dispozici, z té loňský vychází. To musím přiznat, že jednak nemám možnost tolik ty svý jako předchozí dojmy rozšířit a že mě to taky tak trošku zklamalo, protože bych myslel, že tím, že ta hra zanedlouho vychází, že si připraví nějaký jiný úsek. Jinak ale rozhodně tenhle ten titul pořád nezapře ty kořeny Until Dawn a tu technologii a vůbec způsob toho hraní, který byl pro Until Dawn typický. Přesně tak, v téhle hře, stejně jako v několikrát zmíněném Until Dawn, se ujmete pravděpodobně tedy skupinky několika postav, které se vydávají lodí, co jsem pochopil, alespoň na nějaký výlet, ale pak se stane to, že oni tam potkají nějakou jinou loď. A oni jdou hledat, myslím, ten zaoceánský vrak přímo nějak. Tak jdou hledat vrak a tam... Z druhé světové války, přesně tak. A my jsme se dostali do fáze, kdy už tedy byli na tom vraku. Viděli jsme pouze v nějakým drobným sestřihu to, co se stalo v předchozích událostech, jako to bylo právě v Until Dawn, taková jako rekapitulace. A byli už jsme přímo v tom vraku a tam se prostě děli zlý věci. Tam byli mrtví vojáci, samozřejmě tam určitě bude pobíhat někdo, kdo skutečně živý je, ale možná, jak už to bylo i v tom Until Dawn, není úplně tím duchem, jak se tam o tom mluví. Ale celkově ta atmosféra v těch zrazivělých koridorech působila vlastně docela dobře. Jediný co, ale to je samozřejmě daný E3, já jsem toho moc neviděl, vzhledem k tomu, že tam byla nějaká šílená tabule světelná, která mi do toho furt svítila. Mně se líbí ta grafika. Technologické zpracování vypadá opravdu dobře. Z tohohle důvodu se na tuto novinku těším, protože je to součást Dark Pictures Anthology a má se jednat vlastně o epizodickou záležitost, přičemž každý příběh má pojednávat o něčem jiným. Spojovat je má ta postava kurátora, který tady figuruje jako vypravěč, ale je to možná nějaká jako enigmatická osoba, která zároveň možná stojí za těma bizarníma událostmi v těch jednotlivých epizodách. Ale pro epizodické hry je běžně typický, že nemají tak vysoký rozpočet, nebo že to nejsou ty nejšpičkově vypadající tituly. A tohle už na začátku Supermassive Games říkali, že chtějí právě s tou svojí antologií zmínit a na té hře je to vidět. Na druhé straně mě mrzí, jak koridorovej byl ten postup tou hrou. Tady se sice nacházíme v interiéru nějaký lodi, takže někdo by mohl namítnout, no tak jako je to v lodi, ale přece jenom míš spoustu dveří, ty jsou zavřený, i těch předmětů, které můžeš zkoumat nebo se u něčeho zastavit, je naprostý minimum. A navíc ty hratelné pasáže velmi, velmi často až rušivým způsobem narušují ty animace, které samozřejmě vypadají stejně dobře jako ta hra, ale tím spíš si uvědomuje, že tě v pravidelných intervalech odebírá na možnost tu hru ovládat. Na ploše té krátké ukázky, kterou jsme si s Jirkou vyzkoušeli, je samozřejmě strašně složitý určit, jak pak ve finále bude zastoupený tohle z toho různý chození v koridorech, jaká porce tam bude těch animací a podobně. Ale je teda pravda, že tady to vypadalo, že jdeme od jednoho skriptu ke druhému. Ovládalo se to úplně stejně, se všema chladama i záporama, bych řekl, toho Until Dawn, kdy tady tu postavu sledujete z nejrůznějších filmových kamer, skoro až. V podstatě někdy využívá i takový ty fixní a odkazuje se tím na ty klasický survival horror, jako byl Alone in the Dark nebo první Resident Evil. Mimochodem, když jdeš třeba k té kameře v té chodbě, pořád to funguje tak jako kdysi. Jo, určitě. Je to opravdu hezký, ta kamera tak jako pomalinku najíždí a když se rozhodnete se otočit, tak zase pokračuje po té dráze a samozřejmě se tam využívá tyhle ty různý úhly a tak dál k tomu, že často jenom na kraji obrazu vy jakožto hráč něco vidíte, ruku nebo něco takového. Aniž by si ty postavy si toho buď to nevšimnou, anebo se toho jen tak jako leknou ve smyslu toho, že slyší nějaký zvuk, ale neviděli, co to vlastně bylo. A to se mi hrozně líbí. Tam v jeden moment, kdy tam zase ta ženská postava, za kterou hrajeme, ještě doprovázená nějakým Bradem, nějakým dalším tím kamarádem, tak oni tam narazí právě na nějaký mrtvoly. A když se odchází dál, tak takhle do záběru vlastně se zaostří nějaká lebka nebo nějaká mrtvá hlava, oni zmizejí ve dveřích a ta hlava se pohne, ale to už oni neviděli. A to je hrozně hezký. Souhlasím. To opravdu zvládli vývojáři skvěle. Nedílnou součástí této hry mají být i volby.
A to jednak nějaký volby, který učiníš akcí, ale samozřejmě i ty morální volby, ty dilemata a tohleto rozhodování, který bylo součástí i té demo verze. Konec konců hned na začátku ty si můžeš vybrat, jestli jsi spíš racionální hráč nebo racionální člověk, který se řídí hlavou, anebo emocionální, který upřednostňuje srdce a činí třeba nějaký impulzivní rozhodnutí. A následně i podle toho by se ta hra měla nějak modifikovat, přičemž nějaký volby můžeš učinit i v průběhu toho hraní. Pochopitelně, ale na ploše takovýhle ukázky tady na výstavě je absolutně nemožný posoudit, jak se ty volby budou větvit, jaký budou mít následky, jestli ty následky budou skuteční nebo jenom takový domnělý. To je jediný nedostatek hry, která převážně na podobných volbách stojí, že to prostě tady nedokáže odprezentovat a není to prostě v silách jako žádného vývojáře. Možná, kdyby ta demoverze končila nějakou statistikou, která by ti aspoň naznačila, jak moc se ten příběh mohl větvit, respektive kam by tě zavedly ty volby. Já se tě akorát ještě zeptám možná na závěr, jestli jsi teda na začátku vybral emocionální přístup nebo ten racionální. Emoce. Já jsem si vybral racionální přístup a pak to můžeme určitě divákům prozradit, to asi není žádný velký spoiler. Na konci se prostě budete muset rozhodnout, jestli zachráníte sami sebe, tedy tu holku, za kterou se tato ukázka hrála, anebo jestli pomůžete tomu už v podstatě umírajícímu kamarádovi. Co jsi vybral? Rozhodl jsem se mu pomoct. A co se stalo? Popiš mi to, protože to já nevím. No to, tak to je dobrý, že to můžeme porovnat. Rozhodl jsem se mu pomoct, ale ve chvíli, kdy jsem mu začal pomáhat, tak jsem zjistil, že on sám se zjevně proměňuje jako v nějakého zombíka nebo jako v nějakého prostě mýho protivníka. Prostě když se tam zjevil při tom zásahu, tak už byl ten obličej taky takovej nějaký proměněný. Tak já jsem jako teda zvolil, že zachráním sám sebe a to končilo opravdu perfektně. Tím končila ta ukázka. Ona takhle ta holka stála, takhle se na ně koukala, hrála nějaká hudba. A já jsem se rozhodl pro sebe a ona jim takhle zavřela ty dveře tak nějaký železný, aby je tam jako nechala. Ale takže aspoň vidíš, že jsi vlastně rozhodl dobře, že snaha zachránit se stejně minula účinkem.